Zdravím, budíš neděle. Mám tady jednu věc, do které se mi nechtělo. Přišla mi zarezlá hasičská sekerka. Asi to je prostě nějaká hasičská relikvie, že ti hasiči to asi chtějí. Já v tom nic nevidím, prostě pro mě to je jenom nějaká sekerka. A moc se mi do ní nechtělo, protože já už nechci nějaké velké masivní smírkování. Jasně, že to umím, ale nechci. To znamená, ukončil jsem nožířinu hlavně pro tu dřinu, pro to smírkování rukama, pro to, jaká je to pakárna neuvěřitelná, a já nemám nikoho mladého, kdo by to dělal. Prostě jsem na všechno sám. Žádný tovaryš, nic, a to smírkování čepelí je strašlivá pruda. Mně nevadí dokončit rukojeti. To je ještě pořád taková normální nástrojařina, prostě pilníček, to by se eventuálně dalo. Ale výroba čepelí pro mě už je velký problém, a proto i ta sekerka, nechtěl jsem do ní. Mám tady hotový jeden starý rest, pochlubím se. Bojový kuchňák, pojď na Slovensko. A sekerka prostě byla rezavá, takže jsem to udělal na takovém zvláštním kotouči, který vám chci ukázat. Na to se přesunu do vedlejší části dílny. To je jako jediná bruska, kterou tam mám, tak je právě tam vedle. Tady jsem si řekl, že to jenom natočím, jak ten povrch vypadá. Bez toho, že bych na to šáhnul rukama. Takže to, řekl bych, celkem dostatečné. Pro hodně lidí by to bylo jakože celkem už pěkné. Trvalo to relativně chvilku. Samozřejmě není to úplně dokonalé, protože ne všude se dostanu. A je to takový fígl, na který jsem kdysi přišel v brusírně, takže já se přesunu a ukážu. Platí takové staré pravidlo, že fušer všude bratra má. Takže ta hlava, to je fakt vyrobený strojírenský výrobek v NHK Geostraba, kdy jsem s mistry dohromady využil toho, že jsme měli období, kdy se smělo vyrábět. Opravdu jsme směli vyrábět. Takže já mám legálně vyrobenou tuhle brusku u nás ve fabrice. S tím, že jsme zaplatili nějaké srandovní nějaké částky úplně jakože práce po práci. No a mistři zařídili soustružení, frézování. Já jsem potom dělal nějakou kompletaci. A je to vlastně kopie nástrojářské brusky BN102. Absolutně úžasné, přesné. Dvě axiální, dvě radiální lůžka. Nemáte šanci takovouhle brusku koupit. Je prostě skvělá. Takže tady tu krabici horní, tu jsme vlastně vyrobili v práci. A podstavec jsem potom nějak s kolegou posvařoval, udělal, spojil, takže akorát jsem vlastně tohleto koupil a tohleto vyvezl. A teď k tomuhle kotouči. Prapůvodně je to na nandávání smírku tady pomocí tohohle želízka. Já jsem se ale rozhodl, že je to pro mě i tak velká pruda, tak jsem použil tenhle ten systém, kdy mám filcový kotouč a na něm mám natažený pás. Úplně obyčejný pás, který je na brusku Bosch, na pásovou brusku Bosch. Takže jsem si prostě udělal takový průměr a je problém s měněním kotoučů, protože ono to chvilku trvá, než to vyměním. Ale když mám jeden jemný a jeden hrubší, tak dřív neexistovaly pásovky. Takže všecko jsem řešil tímhle způsobem. To byla moje kdysi prapůvodní pásovka. A že se na tom vyrobilo nožů a nožů. Jo, že se to mění, no tak prostě člověk to stáhne, silou to jde stáhnout. Jo, a drží to, je to rovné, funguje to. Takže tahle ta finta, ta by strašně pomohla. Takže díky toho, že mám prostě tyhle dvě kvalitní věci, plus standardně používám kotouče, když třeba ostřím nůžky, plus samozřejmě znám hadráky, mám diamantáky. Co mi chybí, dochází mi tady ten dráťák, který má poměrně hodně velké využití a nevím, kde ho koupit, aby byl absolutně stejný, se stejně tvrdým drátem. To fakt nevím, co jsme prostě měli dosírně. Pak tady mám ještě kotouče, které jsem nikdy nepoužil, i nějaký sisálový, který jsem dostal darem.
Takže kotoučů mám mraky. Na tomhletom jsem brousíval brusle lidem. Ale tím amatérským způsobem, není to prostě pro profi bruslaře, pro profi hokejisty. Já jsem viděl ty moderní CNC linky, ale pro obyčejné smrtelníky jsem na tomhletom uměl nabrousit pomocí jednoduchého přídavného palce. A vlastně díky toho, že tady mám ty šrouby, tak jsem si vždycky udělal nějaký palec, abych se dostal a mohl to opřít takhle jednoduše. Takže samozřejmě, když jsem dělal v té brusírně, tak se od nás čekalo, že nabrousím všechno, co se mi donese, a slovo nevíš, neznáš, vůbec nepřicházelo v úvahu, prostě poraď si. Takže ještě taková fintička, to jsem si tady vyloženě vyřval, že tady mám takové okýnko, protože ono velice špatně se někdy povolí kotouče. A nevím, jestli to vaše bruska má, asi ne. Já mám tady okno, kde si točím hřídelí, točím si rukou hřídelí, až mi tady cvakne klíč. Takže mám takové klíče, tam do toho to zastrčím. Teď nevím přesně, která je to velikost. A díky toho krásně na pohodu povolím kotouče. Tohle mi lze zavidět, to nemáte. No, takže to byly takové ty moje nápady kdysi dávno. Takže bruska je úžasná a dá se vyrobit spousta věcí. Takže za mě hezký den.